Krasobruslař Tomáš Werner se na skok objevil v Praze. Během 2 dnů stihl splnit zkoušku z angličtiny, odbruslil několik exibicí a své přítelkyni Natálii ukázal Prahu. Přestože je do své přítelkyně pořádně zamilovaný, informace o zasnoubení jeho bývalé přítelkyně Lucie Vondráčkové ho dost zaskočila. Je v plném nasazení. Už za pár dnů ho čeká vrchol letošní sezony, mistrovství světa v Moskvě. Svůj volný program otestoval před domácím publikem. Pojedu svoji volnou jízdu, tak abych si natrénoval, abych taky věděl reakci publika. Publikum finálně potvrdilo, jestli takhle můžu teda na mistrovství světa, nebo takhle nemůžu. Na ledě v Praze se představila i Tomášova přítelkyně, mistryně Evropy v tanečních párech Natalie Pešalát. Společného čísla zamilovaného páru jsme se ale nedočkali. Já jsem takový trošku motovidlo na ledě s holkama, já jsem lepší sám a ne, že bych chtěl urazit, ale trošku mi překáží holky. V soukromí je to samozřejmě naopak. Tomáš měl už předem vymyšleno, kam Natalie v Praze vezme. Na Pražský hrad nebo tak něco podobně, vezmu ji do restaurace, aby si mohla ochutnat českou kuchyni po delší době. Tomáš vypadá jako absolutní pohodář, kterého z míry vyvede maximálně tak psychický tlak na velkých závodech. A jak jsme zjistili, zásnuby jeho ex-přítelkyně zpěvačky Lucky Vondráčkové. Co ty na to říkáš? Víš to vůbec, nebo je to tak? Já jsem tohle ani nevěděl, to se ke mně nedoneslo do Kanady, tak to budu muset napravit, budu muset poslat gratulaci a já to Luce přeju z celého srdce a jsem rád, že našla někoho, s kým může plánovat společnou budoucnost. Ještě bych jí nedal takhle pogratulovat. Gratulaci Tomáš po prvotním šoku myslel snad už upřímně. Vypadá to, že jeho srdce patří jenom sympatické Natalii. Bára Hlaváčková, televize Prima.